Hoffmann. Niederreiter, Hoffmann. Niederreiter před brankou a je to gól. 2 dorážky dostal švýcarský útočník a v čase 11:13 otevírá skóre zápasu. Jaškin se snaží vybojovat a daří se mu to, Kubalík. Nečas, rána mu nesedla. A ještě postrčil na Kubalíka, gól! Kubalík vyrovnáno. Dominik Kubalík užívá přesilovku, čas 16:21. A ten jeden trest na 5+ dokonce pro Andry Geta, ten trošku zvedá ten celkový průměr Švýcarů. Teď tedy švýcarská přesilovka, je to gól, který dává Hoffmann, 47 sekund po začátku druhé třetiny. Švýcarsko znovu vede a je to další využitá přesilovka. A kromě prvních třetin budeme nutně muset řešit také hru v oslabení. A v hledišti Královské arény v Kodani mají momentálně převahu fanoušci s Helvétským křížem a je to 3-1. Moser snadno zakončil výpad naší obrany, která vůbec nereagovala. Sklenička s Jordánem nedokázali tuhle akci zastavit. A to je hodně špatný start do druhé části zápasu. Čas 22:07. Jenomže Hoffmann stihne vystřídat, stihne, ale český tým tak má situaci 4-3. Moravčík, gól! Michal Moravčík! To je trest za to špatné střídání. První branka Michala Moravčíka v národním týmu. Další puk do sbírky tohoto mladého výběru. Čas 24:09. To je velká vzpruha. Znovu Moser. A pozor, je to gol. Třetí využitá přesilovka Švýcarů v dnešním zápase. A byl to znovu Nino Niederreiter, který skóruje v čase 37:21. Švýcaři vedou 4-2. Švýcaři ztratili puk při rozehrávce, nestrašil Moravčík. Moravčík, gól! To je odpověď! Moravčíkovou střelu tečoval zřejmě Dmitrij Jaškin, tak to je odpustek Míti Jaškina za ten faul, který nás dostal do problému. 3-4. Čas 27:43. Untersander. Polášek dobře. Kubalík může hrát a nabízí se mu tam Řepík. Řepík, gól! Vyrovnáno! Michal Řepík, jako kdyby si vzpomněl na Pjongčang, protlačil ten puk korejskou cestou. A máme tu poprvé od začátku zápasu vyrovnané skóre. Čas 34:26. Švýcaři vyrazují na Mosera. Šulák to musí stihnout. Moser, Šulák. A bude to trestné střílení nebo faul Libora Šuláka. Trestné střílení. Joel Vermin, 4 sekundy a 7 sekund před koncem, se rozjíždí na Pavla Francouze. A výborně, výborně, Pavel to zvládl. Branka nepadne ani za 65 minut boje a tenhle zápas rozhodnou nájezdy. Michal Řepík, kterému se proti Švýcarům daří, tak 5. série. Backhand goal! Řepa to tam poslal! Fantastický klenot! Tohle se vidí rádo a tohle se nám nikdy nezoškliví. Backhandový blafák praváka a je to 1-0 v 5. sérii. Už jsem si říkal, že to snad nikdo z těch našich praváků nevytáhne. Tu klasiku, která většinou funguje. A v těžké situaci je teď Gregory Hoffmann. Francouz skryje, Česko vítězí na Švýcarském 5-4. V tomhle divokém mejdanu máme 2 body. A vítězství nad velkým soupeřem v této skupině.